Podle mého názoru největší dopad na biznis bude mít rozhodně potřeba digitální transformace. A což v podstatě tenhle trend odstartoval COVID, kdy vidíme, že zákazníci potřebují digitalizovat svůj biznis, potřebují operovat v online prostředí a potřebují zjednodušit procesy a hlavně zabezpečit svůj biznis. A s tím vším právě souvisí digitální transformace.